už zase prší. A fouká vítr. A první výprava roku 2021 se uskutečnila v květnu a bylo to na Labe s novou lodí. První nahození. Po změně místa. Nakrmil jsem a na první nahození je tam, není to žádný monstrum, ale radost mě udělal. Tak fešáku šupajdi. Ahoj. Dřív kapr a teďka pěkný jesen. A pořád bojili monster krab od Decathlonu. A je tu další. Opět monster krab Decathlon. Má 56 teda, no. Ale nádherný. Se to vyplatilo změnit místo. Tenhle je třetí. Jede. Šupaj se. Tak je tam Amur. 87 asi. Jeď. To je zvíře. Jelec jesen. Na kolem 50. Hej, krnačka asi. Nějaký dobitej vetření asi. Nevím, že je takový. To si, i ten první byl takový dobitej. Jedna malá užouka. A už si našel. No tak tohle je druhý kapřík. Ten už stojí za natočení. Ten první to byl takový sotva padesátník. A tohle je z jednodenního chytání. Ahoj. Ze člunu ze známého písníku. Zatím sami listci. To je menší než tamten. Jak ten první asi. Krás. Zatím největší ryba dne. Kapr pro. Kapr pro. 20 kule na trnu. Ahoj. Tenhle není velký teda. No vidíš. Tenhle není velký. A tohle už je z letní výpravy na stejný písník. Přeci se to povedlo. Je tam druhý a nějako jede.
Nějako moc jede. Vypadá, že je větší. Podle toho, co tam cítím na konci. A je tam. Je tam. Fujho. Dopadlo to dobře. Tady bordel, že se k němu ani nedostanu. Sakra. Tak se jdem na něj podívat. Lisec krásnej, 70 asi má. Nebudu to ani řešit, kolik má nebo nemá. V jisté doby jsem to přestal řešit. Protože zážitek se změřit nedá ani zvážit. Někdo by taky musel tu druhou kameru na člunu zapnout. Tak jsem zvědavej, jak dlouho udržím, než mě uteče. Pojď. Teď je to šupináč. Boilies. Kapr pro. Tak takhle vypadá. To ho neudrží, on se prskne. Takovýhle šupináč. To je on, teď to natáčí. Tak pojď. Pomaličku a jedem. A jedem. Oj, Luci jedný. Tady malej liseček. Bojili s vlastní výroby v ořech. To už je léto na malé řece. No má to vidět, jak to má na krajičku. Umění. Já to musím říct. Carp servis, Balanska, Slunečnice. Ale kolik mu za to dávají? Dost za reklamu. Za tu reklamu. Minutku ještě vydrž. Víš, a zas má na tom, na ocase má, ocasný ploutec má takovou poničenou. Načusenou, no, jasně. Víš? Šiku, šiku. No, godvírá hobičku. Víš? Mhm. Oh, se zbyl. Co se zbyl? Rybařina! Utopit se kvůli kaproj. Stejný šance, viď? Rybář se vrací z rybolovu. S úlovkem. Ten si zaslouží. My počkáme, taťko, až se zahalíš. No to je macek, taťko. Ale co ta loď? Tak tu dostanu. Z toho máš strach, když jsi ve vodě. Tak šup. Můžeš s ním plavat, taťko. A je tam. A je tam. A zase labe v létě. Fish mix, bojili z vlastní výroby. No, kam pak jedeš, Jochu?
Zpátky. No teda, kam jede? Dál, furt jede někam. Budeme ho tahat. A on táhne stejně. Ve svým rajonu. A je tam. No, tak 87. Jeden takovej hloupej kapr nám tady zpestřil ráno. No to přisko. No to je kapřisko. Takovýhle kapřisko hnedka po ránu. Klopink. A je tam. Musí dojít jednou. Kritické pozici. Už je špatně. Si dopálil. Jakej tady? Možná moc nej. Ty vole, pojď. Pojď, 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 pojď. Jo, jo, hezky. Tvé torpéno, ty. Ještě kapřisko. On nemůže vejít. Ale vejde! Ty jo! Je tam! Jú! Ten má metr. Teďko nekřič. Cože? Nekřič. Ten má metr. No, teď ho točí. Výborně to je, ano, já to vidím. Dobrý, točí to. No. A teďka, kdybys chvilku vydržela. Kolik je metr? A ten metr má... Skoro metr. Tam? Dejme tomu, no, tak nemá, no, 95 možná. Asi... Jsem tam taky? Ano, jsi u mě. Tam taky? Jo, neboj. To jsem chytil já. Jo. Takový kapřisko velikánský. Tak proto tady jsme. Tak pozor. Za ním do vody. To se nevidí. Jsem tam taky? Jo, jistě. Jo. Jo, máš tam, máš tady toho macka. Ten má. Jsem tam taky? Jistě, taky. To je výborný. Jak tam jsme dva? Tak jeď ty, lajdáku. To byl boj, co? Oj, ahoj. Ráno, chvíli po nahození, no, 65 má určitě. A vypadá to na kapra. Pojeli z kapr pro 16 na trnu a háček bez protihrotu. Bude to žádný kapr, ale kapr bude. Nějaký živý ty kapři tady. No ten je krásný. Nádhera. Betko, chceš i kula? Obajzat. Máme, točíme? Jo, krásný. Točíme. Oi!
teďka nad ránem přišel první kapr. Pěkně mě zlil, jak mrsknul ocasem v podběráku, chtěl jsem jít na háček a pěkně mě umyl hnedka po ránu. Má něco přes 80. Navážil jsem mu s tou taškou skoro 13 kilo, no tak ještě tašku odešteme přes 10 kilo. Balansku, slunečnici, carp service na trnu, malej háček, no a vzal to kapřík, není velký. Je to takovýhle. Těsně před půlnocí, lisec, 80 nějako a asi 12 kilo. Ale ten mě dal teda. Ten mě dal. Takovýhle zvíře to je. Ten mě dal teda. To jsem teda vymyslel něco. Měl jsem strach, aby se mě nezamotal do provazu od kotvy. Tak jsem se do člunu a nechal jsem se uvázaný u lodi. No, to nebylo moc šťastný řešení. Málem se mě zamotal do vlastního provazu od člunu. A že byli podloděj, bože. Ahoj, elumpák. Nástraha, brusinka, slunečnice, carp service. Tak dlouho za to tahal, až se tam pověsil. Na novém místě něco po čtvrté odpoledne. Nejdřív jsem měl na jeden prut přejezd. Vytáhl jsem jen šupinu z kapra. No a teď je tady kapřík, je to nějaký prcek, ale je vidět, že tady jsou. A to je důležitý. To je důležitý. Pojď ty troubo, hop. No vidíš, mrsky. Za chvilku jsi zpátky. Takže při snídaní, spíš po snídaní, to něco oďubovalo, ale to byly jen takový ťukanečky, že to vůbec nerozjel, jen to potahoval. Předtím to takhle udělal skalák, velký teda. Ale teď se tam podařil asi kapřík a nebude... Špatně se mě točí. Pravou rukou držím prut a levou točím. Povedl se kapřík, ale nebude zas velký, ale úplně malej asi taky ne. Já to na chvíli položím, dám ho do podběráku. No tak se to povedlo. Jak jsem říkal, není to žádnej obr, ale násaďák už taky ne. Je to odrostlejší kousek. Možná 60. Možná 60, že bude mít. Možná. Ale krásná. Kapr změřen, zvážen. 78. Sotva 10 kilo má. Sotva 10 kilo. Ale fešák, lisec, dělal mě radost, třetí větší ryba, čtvrtá možná, no. Jedeš? Lumpe jeden. Jsi mě dál. Je druhá kamera se nabíjí,
Takže žádný souboj se nenatáčel a je tady další. Je menší, je to šupináč a nástraha zase stejná. Je to takový padesátník do věstli. A nástraha opět stejná. Opět brusinka slunečnice. Zase pravej prut. Úterý ráno. Je to lisec. Není velký. Není úplně malý. Bojlis. Carp service zalitý nějakým CSLkem. Ani nevím, co to mám. Už to mám dlouho. Jedna kulička. Monster Crab Capr Pro. Jedna kule. Vzal to pěkně. Dneska druhý, čili 11, myslím. A jede nám loď. Šup. Nazdar. Mrchy, já na vás budu muset něco vymyslet. To byl frčák. To byl frčák. Nejdřív jsem si vařil oběd. Polivčičku. Ještě jela loď. Věděl jsem, že přijdou vlny. A v tu chvíli se to rozjelo. Hrnek jsem sundával z vařiče, až jsem se trochu spálil, ale kapra mám. Není to žádný velký, ale je. A to už je několikátej před půl hodinkou nebo v kolik. Mě kapr zajel tamhle do stulíku, tamhle jak jsou ty stulíky, tak kapr zajel do stulíku. Kapr zajel do stulíku a když jsem tam dojel s člunem, tak už byl pryč. No a tohodle už máme podběráčku. Je tam loď? No. Ty kluku jeden. Zvolil jsem taktiku jinou. Od rána jsem začal krmit průběžně. Nejdřív, než jsem se v tom trošku srovnal, nejdřív jsem to dal po dvou hodinách. Teď jsem si v poledne řekl, že lichou hodinu kukuřice, tu jsem tam před chvilkou naházel, 3,5 lopátky, malinko, a v sudou hodinu boilies. Tak jsem zvědavý, jaký to bude mít účinek. Ahoj! No vidíš, takováhle je svoboda, ani se ti nechce, viď, že se ti u mě líbilo. Já vím, já jsem na vás hodnej. Nástraha? Boilies vlastní výroby, Big Fish Mix. Jedna kule. Bylo to obalené těstem, ale předtím, jak tě spadnul, tak jsem to tam hodil takhle. Tak si chytám rybu k obědu. Už ji mám v podběráku, jednoho skaláka akurátního, ale nedalo mě to, chytám ještě chvíli dál. A teď se poved lopaťák, který teda stojí za natočení. Ten už je krásný. To je pěkná ryba. Má to pěkně na krajičku. Vemu to vyproštěváčkem. A je to. A je fuč. A jdeme vařit oběd. Ryba. Na cibuli a brambory. Já nebudu jíst ty konzervy. A na závěr trochu radosti. Už to mám skoro všechno pobalený. Jízda na levej prut. Na něm Monster Crab Decathlon. A na to vzal parádní tloušť. Jedinej tloušť,
kterýho jsem za celý týden chytil, jedinej, má teda kolem 50, ale pěknej. Jdeš? Tak jedem, připrav se, pozor. Ještě ne. Vejš, vejš, vejš a jedem, ahoj. Je tam první podzimní výprava 27. října jsem na Labi. Dneska už to je druhý den, jsem tady. Chycem tlouště na feeder, pak plotici a podoustev. Je to už třetí místo. Sice na tom druhém místě jsem chytal asi půl hodinky jenom, ale tohle je, tak dejme tomu, druhý místo. A povedce je tam. Nevím, kolik má, ale je krásný násaďák, to není, co se tady nasazovali. A nebudu ho ani dávat na podložku, kašlu na to. Jdem to natočit a pouštím, ať přijdou další. A jestli přijde. Osmdesát má určitě. Ani ho nebudu měřit. Ono to je jedno, kolik má. Krásný šupináč. Nazdár. Tak před půl desátou jsem to šel ještě přehodit, ale bylo tady za člunem spousta listí, tak jsem se ho snažil odstranit a přehodil jsem to až někdy ve 40. 21:40 jsem to přehodil. Nejen jsem zalez a už to jelo. Normálně zázrak. A to jsem si to právě říkal. Teď to přehodím a ono se to rozjede. A hned se to rozjelo. Úplný zázrak. Není tak velký. Plave strašně listí. Je hrozný, co toho plave takhle. Je to liseček, no. Možná k 60, že má.